K tomhle tomu filmu jsem se dostala přes facebookovou stránku Mikey a spol, kde jsem si vlastně přečetla ten inzerát, který tam psal, že hledají herečku kolem 15 až 19 let. A tak jsem si říkala, proč to neskusit, a šla jsem na konkurs a dopadla to takhle. Tak tadyhle ten nápad mě napadl už někdy v roce 2015, když jsme natočili svůj první, tak jsem přemýšlel, co natočit. Ale furt jsem neměl dost dobrý námět, dost dobrý scénář, vůbec dobrou vizi ničeho. A jak šel čas, tak se mi mezi rukama propletlo strašně moc různých scénářů a námětů, který by stály za zrealizování. Byl tam jeden základní scénář, právě pro tajemná ten film Když kluk miluje, a mě strašně zaujal. Jako říkal jsem si, to má myšlenku, to má hlavu a patu, zkusím napsat autorovi, zkusím si získat autorský práva na realizaci. Tak jsem napsal a mě to povolil, samozřejmě byl úplně nadšený, že to chce někdo realizovat, což v mém případě bylo úplně úžasná zpráva, protože jsem najednou to mohl všechno dělat a všechno tak nějak pak začalo do sebe pomalečku zapadat. Takže vlastně já jsem měl autorský práva od 2016, takže jsem začal připravovat nějaké věci okolo, takže více rozepsat scénář, více mu věnovat, schánět lidi, peníze a další věci. Na Facebooku som si našiel, alebo som teda členom skupiny práce u filmu, televízu a postprodukcii, a tam som našiel Majkov inzerát, že hľadá herca pre rolu otca vo vekovej hranici 35-45 rokov, a keďže to splňam, tak som mu napísal a on ma zavolal na casting, kde som uspel. Teďka tady zrovna sedím, jo, a u filmu zastávam funkcii kamery a lítam s dronem. K filmu jsem se dostal přes Míšu vlastně, která napsala Michaelovi, režisérovi, a ten mě kontaktoval zpětně, že by chtěl se mnou spolupracovat vlastně. V tomhle tom filmu já hraju Moniku, která je vlastně taková skromná, něžná holka, a strašně miluje Daniela, který potom, když ji podvede, tak je z toho hrozně nešťastná a poté už víme, jak to skončí, no. Já nevím, tam nemám říkat asi jakoby úplně o tom ději, ne? No tak těch věcí je docela dost. Tak já se starám hlavně o režii, pak mám na starosti produkci, pomáhám holkám s organizací, pomáhám opravdu, kde se dá, vůbec s kamerou, hlavně scháněl jsem opravdu peníze, scháněl, nebo vůbec producentsky se na tom podílím i já. Takže takových 6-7 funkcí, myslím, že to bylo. Teďko sám nevím. Veľmi sa mi páči nadšenie mladých ľudí, ktorí sú schopní vôbec sa dať dohromady a svoj voľný čas venovať takému krásnemu umeniu, ako je výroba filmu. Takže čerpám z tej energie. Nejvíc sa mi asi na tomhle filmu líbí natáčení, ktoré proběhlo na Lomu. Připadne mi prostě už, že je tam taková ta umělecká stránka, v tomhle se mi prostě ten záběr líbí a budu se těšit na něj. Tak to je těžká otázka, ale protože mi se tady líbilo strašně moc věcí, ale asi především to, jak vzhledem k tomu, že nás není za stolik, takže si strašně moc rozumíme a jsou tady dobrý vztahy a všechno strašně jako funguje. No tak asi ta práce okolo, protože tam je nejnáročnější ta organizace a tam opravdu stačí jenom málo a může se něco podělat. Na jednom natáčení se stalo to, že já jsem byl ještě v Praze v divadle, jsem zkoušel a přijel jsem. Začali jsme v 6 a měli jsme 2hodinový zpoždění, takže z toho jsem byl, i já jsem z toho byl samozřejmě úplně nejvíc nešťastný. A to je asi to natáčení, ze kterého jsem byl nejvíc vystresovaný, protože tam šlo o velkou scénu, kde bylo hodně lidí, byla náročná. A ono, jak se to začne pak takhle podělávat, tak je to docela smutný, je to škoda. Ovšem ten čas je neúprosný, ale zvládli jsme to natočit. Sice se zpožděním, ale zvládli. Ale ještě s luxusníma záběrama, takže vlastně jak negativní, tak pozitivní dojmy z toho jsou.
Možno čo trošku hapruje sú tzv. Tie produkčné alebo organizačné veci, že začíname možno o pol hoďku alebo o hoďku neskôr, ako sa to naplánovalo, ale to sú detaily a určite to doženieme. No tak o tom, co se mi nelíbí, bych radši asi nemluvil. Bude toho asi trochu víc a já bych tohle už radši neřešil, měl bych to ukrytý v sobě a ono toho časem vyšumí. Mně se na filmu líbilo většina věcí, akorát to bylo někdy jako časově náročný, že ráno vstávat a potom odpoledne pozdě končit, ale jinak to bylo v pohodě. Tak já zdravím všechny čtenáře magazínu Zoom a zdravím vás jménem svým, ale tak i za celý film. Chci vás také tímto pozvat na premiéru tohoto filmu, která se chystá až příští rok, někdy tak na podzim. Určitě vám dáme včas vědět, abyste dorazili a budu se těšit třeba na premiéře. A ještě bych som chcel pozdravit čitatelů magazínu Zoom. Velmi pěkně děkujeme, že se na nás pozeráte a doufám, že se film bude páčit. Tak já prej budu v té televizi, tak čau mami, čau mámo, jo. Mohl bych taky pozdravit tátu a svý kamarády, jo. Tak hlavně se přijďte pojat na ten film, no. Doufám, že to nebude žádný propadák, ale uvidíme, no. A chtěl bych pozdravit všechny fanoušky magazínu Zoom a doufám, že se všichni společně uvidíme na premiéře našeho filmu Když kluk miluje.